vítejte u dnešního vlogu. Máme za sebou dva nejhorší měsíce v celém roce, leden, únor. Nezajímá mě, že máte ty měsíce narozeniny, protože i kdybych je měla já, tak jsou to prostě nejhorší měsíce v roce, protože zima a světlo je třeba jenom do 5 hodin. Vstupujeme do března, to není nějaká jako výhra, ale je to měsíc, ve kterém už se mění čas. A víte, jak já jsem na to uchylná. Jelikož je neděle, tak uděláme takový Sunday rest v mé podobě, to znamená, že se mě budeme uklízet, tak jdeme na to. Strašně mě bolí lítka, protože jsem cvičila teď hodně na lítka. Já jsem si nebyla asi týden vlasy, tady to mám úplně tvrdé z lahku, protože si poslední 3 dny dělám ulízet culíky a ještě si ho dneska udělám. Co s tím? Ale jako furt to je rozčesat. Lásko, já jsem ti dala jasný pravidlo, jak... Ne. Dneska jsem řekl, že poslední. Miláčku, proč? Ty polštáře mají být tady, protože to zakryje a nebude tady hrbolek. Lásko, já to radši udělám, protože to... Dívej se na to, jak to... Lásko, může... ne. Ale ty se potom můžeš jenom do toho hopsnout. Čí? Tady. Mouchu? To znamená, že už je jaro. To je dobrý, nech jí tady. Nevím, lásko, nech jí tady. Ty polštáře mají být tady na té straně, aby tady nebyl ten hrbolek, který nastane, když se na to dá ta deka. Jako slát postery umění, protože musí... Tak, podrž to. Čupy, jedem, Miláčku. Ježíš, uklidni se. Já budu mít novýho mobil. Jedeme ještě pro nový mobil, jo? Mobila. Tohle taky musí být mimo tu. Takhle to nemůžeš dělat. Au, to je za tebe, au. Jo. To nebylo schválně. Mně přijde, že kdykoliv zapnem kameru, tak se něco prostě... Jo. Proměnutím. S proměnutím, ale fakt opravdu s velkým proměnutím. Jako tohle neříkáme nikdy, ani za uherský rok tady ty slova. Miláčku, jede! To. Podívejte, jak jsem by the way tady uklidila, jo. Tady jsem si rozdělila proteinové tyčinky, tady je sušené maso, tady je káva, popcorny, proteiny, sušené maso, chipsy, vitamíny a sladkosti. Tady mám ještě bordel trošku. No, tady už takový pořádek není. No, to není vůbec pořád. A tady v téhle poslední jsou věci na pečení. Fakt to vypadá, že v tom je bordel a je v tom daleko větší pořádek, než byl. Je 19. února a je 9 stupňů. Takže tohle je iPhone 14 Pro Max. Skočili jsme do knihkupectví. Tahle ta knížka je bestseller, úplně totální. A všichni hrozně doporučovali, tak jsem si ji vzala taky. Máme taky takovou klasickou snídaní. Dřív to byly chleba ve vajíčku. Rohlíky s máslem a šunkou a chleba s žervé a šunkou. Mám to moc ráda. Předtím, než tam dáte vždycky tu šunku, tak si to rozehřejte v mikrovlnce. Rozehřát chleba, žervé. Zamilovala jsem si čaje a piju je teď každý den. Menší beauty okénko. Neříkám, že produkty, které vám teď ukážu, jsou nějaký must haves a určitě existují nějaké jako alternativy, které třeba jsou i lepší, ale jsou to produkty, které teď jedu furt. TikTokem opivovaný Milk Hydro Grip Primer Makeup nebo cokoliv, co na tu pleť potom dáte, fakt drží daleko díl, takže tohle je za mě super produkt. Z korektorů, co používám, tak jsem si hodně zamilovala tyhle ty L'Oreal Infallible More Than Concealer, ale zase jsem četla, že ucpávají pory, jsou dobrý, ale bojím se to jakoby koušet dál. A tady tenhle, ta klasika od Narsu, je to skvělý korektor, se zakryje fakt skoro všechno. Že vždycky chci najít nějakou levnější variantu, ale vždycky se stejně pořídím potom tady tenhle Nars. Co se týče tvářenky, tak teď mám ráda tady tuhle Nars Orgasm. Je to ta liquid blush, která vypadá moc krásně. Z řasenek je to tady tahle Lash Sensational, která je naprosto boží. Ale musím vám teda doporučit laminaci řas, protože já na ní chodím tak půl jednou za 2 měsíce. Ty řasy vám krásně natočí. DM-ku jsem ještě našla tady tuhle Styling Finish Stick, která má být vlastně na tyhle ty jako baby hair. Funguje to docela fajn, ale furt nedám dopustit na tom ten fialový přípravek, který jsem vám ráno ukazovala. Ten je nejlepší. A ještě si musím namalovat tady ty. Pořádně překreslit konturkou, ať jsou 10x větší. Museli ten no.
Mm-hmm. Ano, teď jsme si to teď řekli. Nice. A drž to prosím tě, když mám Ale to je ta nejtěžší, kluci, to je jakoby potom už dobré. Kam jsme si chtěli zakládat společně na stěhování. Tady to chceš, kudy? Jsem si koupila tady tyhle krasopisánky, protože jsme byli na akci, kde byla slečna, která tady tohle prostě dělá. Tak jsem si pořídila tady tuhle knížku a teď si přijdu jak první, který se učí psát, jo. A, B, C, D, prostě je to vyklidnění. V podstatě základ té kaligrafie je, když nahoru je to tenký a dolů je to jako silnej tah. A musíte na to mít speciální brush pen, což koupíte prostě papírnictví a jedete vždycky nahoru tence a dolů prostě. Tadá! Ten sešit stojí asi 100 a je to fakt dobrý relax, takže pokud se chcete třeba nějak uklidnit, tak tohle je super způsob. Oblíbila jsem se v poslední době jeden cheesecake, 5 ingredienci a je to dost plný bílkovin, ale bacha na to, aby se vám nepropadala trouba, jako se to stalo mně. Já jsem si do toho dala pečící papír a... Základní ingredience, cream cheese spread, polotučný tvaroh, tenhle ten vanilkový puding, pudinkový prášek a tyhle ty kapky. Mícháte to všechno dohromady, vajíčko a dáte to sem. Všechny ingredience smícháte v misce dohromady, mícháte to, já nevím, třeba 5-10 minut a potom to dáte do pečící formy. Pěkný kus, jo. Ukaž se. Inteligenci trošku nepobral, ale za to to nahrazuje ta krása. Ty Maťa. No a je to halda z toho. White chocolate, fluff drops, z MyProteinu nejlepší, ale prosím vás... Hrozně mě... dobrý ocas to má. Fakt ale, jenže mě to hrozně spálalo jíce. Ale Maťo, to se takhle rozkladidlo, víš? Tak počkej! Počkej! Moc dobrý. Dobrý, mňam. Tam zapařit ten můj zapařený prskout. To je fajn. Je to něco jako cheesecake, protože cheesecake je strašně moc, ale tady tohle je jakože light verze, je to spíš taková buchta, ale chutná to jak cheesecake a má to takovou konzistenci. Dáte tam ještě pečící papír a můžete to dosladit tady těma čokoládovýma křupinkama. Na 180 stupňů cca 20-30 minut. Tady vidíte nějakou moji vlasovou rutinu, používám vždycky šampon, masku a kondicionér a myju si vlasy teda tak jednou za týden. No. Co jsem nestihla včera, nedělám dneska, že toho tak 70%. Uklid, uklid koupelny, vytřídění věcí. Připadám jak nějaká maminka ve svých 35 letech, za 2 týdny mi je 24. Co si Máčku přeješ k narození? Já mám takovej den, to si dělám vždycky Máčku. Mekáč. Mám jeden takovou prodejnu, kde prodává hovězí maso s avokádem v burritu. A potom jezdím si pro cookies do Marks & Spencera a cheesecake. Tak to máš tak ráda? Jo. Do vlasu ještě použiju tady tenhle Scalp Revival, což je něco jako olejček, který si nanesete na pokožku hlavy. Ono, když máte zničenou pokožku hlavy, jakože podle mě já mám, měla bych se zajít ke nějakému profesionálovi, tak by vám to s tím mělo pomoct, jo? Že byste neměli mít prostě tady jako lupy. Mně to teda dost pomohlo, tady tahleta věcička, taky vidíte, že už to mám jako vypotřebovaný. Do konečku použiju ještě nějaký olejček. A je to. Jdem trochu uklidit, jak vytřít, vysát. Vysávám opravdu každý den, protože mám bílou podlahu a je na ní vidět úplně všechno. Potřebuju si koupit novou vůni tady v tomhle stříkátku do pokoje, protože tuhle mám třeba 5 let a je vánoční.
Ono to vypadá, že tady není jako extra velký jako bordel, ale tady prostě ta podlaha je špinavá, je tu prach a smrdí to tady. Poslouchám u toho klasicky podcasty. Tady jsem vysávala ještě v kuchyni a umyla nádobí, protože nám strašně blbne myčka, takže pokud byste měli někdo tip na dobrou myčku, kterou bych si mohla pořídit do nového bytu, tak mi prosím dejte vědět. Já všechno myju ručně zatím. Zatím se mi podařilo uklidit jenom tady tu část, kde jsem dneska hrozně líná. Mně se fakt nechce a potřebuju vyčistit tady tohle, umýt vanu a vytřídit pár tady těch věcí. Nadešel čas na tady tuhletu masku. Get Glowing Skin Shiny Mask. Já jsem masky na obličeji kompletně přestala používat, protože mi prostě přišlo, že mi to ucpává pory, nebo jsem to někde jednou četla a úplně jsem se vyděsila. Potom jsem začala chodit ke kosmetičce, tam mi dala produkty, které mojí pleti vyhovujou. Vzhledem k tomu, že mi dala i tady tu masku, tak jí budu věřit. A je to poprvé za několik, možná i let, kdy si dávám na obličeji jako masku. Ten na dvě části, vážení. Vlastně je to super, že to je na dva kusy, protože vždycky s tím jedním člověk vypadá jak idiot. Jo, tak já i s dvěma vypadám jak idiot, nevadí. Cute. Dobrý, ne? Co to je? Maska. Roztrhlo se mi to všude možně. Ještě si do toho dloubu. Ti dám taky masku. Je. Mě to dát Vláďovi na nos. No a takhle stačí? Nemáš. Umíš si tím trošku tak. Co všechno? No obličej. Jenom kolem toho nosu? Ne, miláčku, celý obličej, ať máš vyčištěný obličej. Takhle pořádně. No dobrý, mám. 4 strips na nos. Removes blackheads. A minule jsme to dávali a docela to toho, viď? Vyčistilo. Máš to mokré ten nos trošku? No, trošku ne. Promiň, já tě trošku budu to... To stejně nefunguje ten nos. Dobré. Tohle mě vždycky fascinovalo. Já jsem to použila jednou. Hele, používáte tenhle? Ano, ne. Nedělej to, já určitě dělám spoustu bakterií. To je proč to nepoužívám. Já prostě jsem hrozně citlivá na všechno, co si dávám na obličej. Pokud tím máte zkušenost a víte, že se na to ty bakterie nezanáší, tak mi dejte vědět, protože je to fakt jako... Víš co, já si to jdu udělat. Na našem Hero Tenkej led vyšla taková talk show, kde si povídáme o vztazích, o tom, jak jsme se dali dohromady. Takže víš, že jestli se ti líbili, tak proč to končilo, jakože kde byla ta chyba, protože... Já jsem si vlastně sama sobě vnutila, že já toho kluka vlastně nechci, i když tam byl prostor k tomu, že bych ho chtěla vlastně víc poznat, ale potom jsem si řekla ne, vlastně ne, nechci. A s tebou to právě bylo zvláštní. Řekneme vám celou story o tom, co se opravdu stalo, načneme tam to, jak jsme to měli s minulými vztahy, jsou tam určitá vyjádření, ke kterým jsme se nikdy nikdo nevyjadřoval. Hero, tenkej let, máte to v popisku. Takže jsme si řekli, že si prostě občas jednou týdně sedneme a popovídáme se o tom, co se novýho děje v našich osobních životech, protože nejsme žádný. Aby jsme tady někoho pomlouvali a házeli na někoho nějaký věci, tak se na to běžte mrknout, budeme rádi, když vás to bude bavit. Dobrou. Ahoj.